Dobrý den, vítí Jan Ježíří hlas, jmenuji se René Kubiček. Dneska mám nějaké vyučování, které asi moc lidí nebudou ho líbit, podle mě. Lidi má víc zájem, kdo bude antikrist a kdy přijde pán Ježíš zpátky, a to je sice všechno dobré, ale já mám nějaké tématu dneska. Zákon, hřích a milost. A tělo Kristova, my jsme trošku odmítali zákon. My nejsme pod zákonem, my žijeme pod Boží milost. Sice je to pravda. Ale mnoho lidí, mnoho křesťanů, věřící, nerozumí ten zákon. Nerozumí až tomu, když může toho vysvětlit někoho. Co to znamená zákon? Jaký zákon? Který zákon? Boží písmo mluví o spoustu zákonů. Spoustu. Zákon ducha život, nebo zákonu říka smrti. Jsou dvě zákony. A teď chci trošku vám vysvětlit, jak ten zákon fungovalo. Když nebyli zákon ve starým zákoně, když tam nebyl zákon, tam člověk nemůže poznat, co ty je řík. Přemýšl o tom, jak můžeš vědět, člověk je žišník, nebo co to je žík, když není zákon. Pochopitelné. Ale přišel ten zákon. Hospodin dával ten zákon. Dával Možišovi, známe ten příběh, to je Exodus 20. kapitola, a to jsou ty desátoro, co byl jaký morální, můžu to vyznačit tak, morální zákon. Dokonce dneska tento zákon se používá po celém světě. Do každého soudce, soud, ten zákon, nebo každého země, každého národ, soud potvrzuje, nebudete krást. Zákon říká, nebudu toho zabít. A tak dále, a tak dále. My známe všechno ty zákony. Ale Hospodin měl svůj zákon, aby byl dodržovat nějaký zákon, dokud přišel Ježíš. Protože zákon nespásil nikoho. Spásil byl jako náš učitel, dá se říct. Náš pomáhal, vede nám a říká, dodržu to. Bez zákon tam je anarchismus, tam je chaos. A my potřebujeme zákony. Já věřím na zákony. Já věřím tomu, zákony jsou dobrý. Ale zákon funguje, aby tam my jsme dodržovali to určitě nějaké, jak říká, ty mantele, aby my jsme nešli až doleva, až doprava, a my jsme šli trošku rovně. Tak šli, jak možná tak, nebo tak. Zákon, teď v novém zákoně, jak apoštol Pavel píše, jaký ten zákon je. A on to píše na Římanům 7. kapitolu, verš 12. A tak zákon je svatý. I přikázání je svaté. Spravedlivý a dobré. Já jsem viděl a slyšel mnoho křesťanů, kteří říkají, no, vy jste nějaký zákonnější člověk, vy jste jenom zákon. Víte co? Sice je to pravda, jsou nějaké lidi, kteří drží nějaký pevný, pedantní způsob život, který říká, tady je ten zákon, tak to dodržujeme. A sice to není ani Boží zákony, jsou její zákony. Tak to budeme, jak my to rozumíme, to tak, a tak to je. Například byli jako o jídlo například. Byly napsáno, jako kniha Leviticus, ohledně ty věci, co máš jíst a co nemáš jíst. Já věřím tomu, bo chtěl mi ukázat. Dneska taky, já věřím tomu, jsou nějaké určitě nějaké věci, my nesmíme jíst. Ale udělat s tím zákon, potom je špatné. Rozumíme se? Toto vůbec nesmíme vůli toto. To znamená, musíme dávat pozor, jak my budeme vyznačit zákon, ale na ten stejný kapitola
Pavel napíšel Římanom 7:7, co tedy řekneme? Je zákon žíkem? Naprosto ne. Ale žík byl nepoznal jinak než skrze zákon. My jsme slyšeli spoustu kázání, spoustu lidí, evangelistů jsem dělal to já, čiňte pokání. Jako pro svět, pro nevěřící lidi, říká, co to je pokání? Co to vlastně znamená? A z čeho máme činit pokání? Jako tělo zad z říku a k smíru k Bohu teďka, že? To, co vlastně znamená pokání, nejenom Bože, mi to líto. Je to 180 stupňů. To je pokání. Ale pokání z čeho? A apoštol Pavel jenom poznal skrze zákon Ježíšník. A ten moment my můžeme říct lidek, jsi Ježíšník. A říká, a my nejsme. Zeptejte člověk na ulici, jste dobrý člověk? Ano, jsem. Já nezabiju, já nedělám takovou věci jako ostatní. Já jsem dobrý člověk. A můžeme položit jim otázku, říká, dobře, jste někdy lhal? Jo. Jste něco ukradl? Možná, když jsi byl dětkem? Ano. Jste používal Boží jméno nadarmo? Ano. Co znamená, nebo jak Ježíš říká, to je síl, říká, jestli se díváte na tu ženu ve špatným způsobem v myšlenkách, máte vášem pro ní, jste spáklí sizlostky v srdce. Co jste udělali? Ano. Co znamená, člověk je lahář, zloděj, sizlostvy a co byl ten další? Jsem to zapomněl. Ale rozumíš, co vlastně říct? To znamená, okamžik podle zákonu můžeme odsuzovat člověka, říká, no podle zákon, Božího zákon, vy jste takový. To znamená, věříte, kdy budete do nebe teďka? Já nevím. Vy jste říkal, jste dobrý člověk, a vy jste mi říkal teďka ze svoje vlastní úst, jste něco ukradl, jste lahal, jste díval na nějaký člověk, jako sexuální myšlenka. Jste všechno spákal proti zákonu Boha. Je to zlé. Znamená, my musíme uvědomit, ten zákon ukázal nám, jsme hříšníky. Máme žít v našem životě. Zákon ukázal nám, my potřebujeme spasitele, aby nám z vysobozu vykoupil nás z hříchu. Rozumíme se? Zákon je dobrý a svatý. Přišel Ježíš. A pojďme do Římanů 3. kapitole, verš 20. A je to napsáno. Protože ze skutku zákona nebude před ním ospravedlněn žádný člověk, nebo skrze zákon je poznání říku. Co znamená, jak to říkal předtím, jak byl Římanů 7, my jsme poznali se, Bůh má nějaký zákon, Bůh má nějaké pravidla a říct, toto nesmí. Pokud to uděláš, tak nazaplatíš na to. Co znamená, každýho člověk na Terra Firma, na tento planetu, spákal lžík, to je jedno, kdo jsi. Byl jenom jediný, který neudělá, a to byl Pán Ježíš Kristus, který byl na této země. Jinak všichni, protože my jsme to dědili od Adamu, Římanů 5:12. Ale dobrá zpráva je, pokud my jsme byli odsouzeni po lžíku, přišli ten, který byl spravedlivý, a vykopli z nám skrze jeho vlastně krev. Kříž Ježíša Krista. To je, protože máme kříž. To je, protože ten kříž Ježíša Krista je strašně důležité. A moc o tom neslyšíme dneska. Moc lidí o tom nekážu. Je to škoda. Protože my ukázáme tak cestu k Bohu skrze jem, skrze Ježíše. Verš 21.
Římanů 3:21. Není však je zjevená Boží spravedlnost bez zákona? Dosvědčovaná zákon i poroky. Já toho mám tady na této, můj překlad angličtině, bych rád na to něco položit, říct. Všichni v tom starý zákoně, protože tam nebyl Ježíš, tam nebyl spasitel, její žík, ještě žili ve své žíku, oni musí dodržovat zákon. Ale jediný problém, nikdy nebyl schopný držet zákon. Dokonce dneska nikdy není schopný dodržovat zákon. Tohle Ježíše ve jíži, četili Matouš 5. kapitola, je nemožné. A co teď? No, Duch Svatý. Duch Svatý byli nám dáno a ukázat nám. Ale když si dostat to nějaký bod teď, možná, tak to jsou strašně důležité věci teď, aby pochopili jsme, jak funguje ten zákon, řík a milost. My nemůžeme líbit Boha bez víry. Je to tak, že? My to víme. Ale my potřebujeme to pochopit. Já jsem to vyznačil to tak. Dvě zákony. Jako dvě zákony. Dvě druhů, nebo dvě typy zákonů. A já to vám vysvětlím. Pojďme zpátky do Římanů 7. kapitola, verš 25. Pavel píše, Bohu buď dík skrze Ježíša Krista, našeho Pána. Tak tedy, tentýž já svůj mysl sloužím jako otrok zákonu Božímu, ale svým tělem zákonu říku. Všiml si? Boží zákon a zákonu říku. Co jsem to četl a já jsem začal uvědomit, je my máme výběr. My můžeme volit, jestli chceme sloužit Pána, nebo chceme sloužit ďábla, řík. Bůh dává nám život skrze jeho syna Ježíše Krista a ďábel nám dává jenom, aby jsme byli odsuzován skrze řík. Pokud my spákáme nějaký řík, občas mi říká, proč jsem tak hloupý, jsem to udělal takovou věc. Potom cítí takové vínu, takové odsuzování, takové hambu. Říká, proč jsem to udělal? Pavel píše, je jako otrok. Je jeho mysl slouží zákonu žíku. Všiml si, žík přichází nebo projeví se nejdřív skrze myšlenku? Všecko pole myšlenku. Nikdo nedělá něco, zvednu písto a štíle někoho bez myšlenku. Lidi nebudou dělat nebo smákat cizoloství bez tu myšlenku. Nebo ukrást něco bez tu myšlenku. My potřebujeme mít naše myšlenky. Je to napsáno, já myslím, je 2. Korinským 2.16, máme Kristova mysl. My potřebujeme myslet, co říkal Pán, jeho slovo. A obnovovat naše myšlenky každý den s tím Božím písmem. Každý den. A říká, kdo vlastní si v Ježíše Krista? Kdo si v něm? Ale to jsou ty dvě zákony teďka. To stejte dobře, toto je to úžasné. A toto já používám, tento verš, velmi, velmi často. Každý den, když mám nějaký zápas, nebo jak každý ho zná, já používám toto. Římanů 8:2. Vždyť zákon ducha života v Kristově Ježíši mě osvobodil od zákonu říku a smrti. Dvě zákony. Zákona ducha života v Kristus. Ten zákon ducha života je ten Duch Svatý, který obživlí nám.
skrze ta kříšená moc z Ježíša Krista. Protože tak Ježíš zaplatil na to všecko a byl nadvítězí na ďábel, na smrt, na žíku. A teďka máme jeho život je nám a Duch Svatý zabývá v nás teď. To je ten zákon Ducha Svatého, Ducha Krista, který pracuje v nás, Ducha života, který pracuje v nás. Ale naopak je to napsáno zákona žíku a smrti. Oplatu žíku je smrt. Římanům 6.23. Který zákon funguje ve vašem životě? Můžete vybrat. Já nechci ten zákon. Slyšíte toto, zákonu žíku a smrt. Víš, co to je smrt? Smrt smrdí. Smrt nemá život, je mrtvý. Tak hotovo, tam nic se neděje. To znamená, jestli se proudí, aby tam proudí ty život ve vašem životě, vy můžete by zůstat neustále na Ducha života, Kristov Ježíše. To jsou ty dvě zákony. Ve 7. verše. Myšlení těla je totiž je nepřátelství vůči Bohu, neboť si nepodřizuju Božímu zákonu. Ba ani nemůže. To znamená, jak můžeme žít podle ďábelských způsobem, ten zákon žíku smrti a uspokojovat Pána. Nemůžeme. Pán určitě chce od nás nějaký standard. A to není jenom, aby jsme dělali všechno ve své snahu a ve sílu. Pane, já to udělám. Ne. My máme kráčit ve víře, spolíhá na Pána, nechat Duch Svatý pracovat v našem životě, podat si každou myšlenku k poslušnou Krista Ježíše, říkat, to nejsem to já. Já to nepřijímám tyto věcek. Žík má výsledek. Vždycky. Nebo následky. Pojďme dál. To je vyučování na dvě hodiny toto, ale jako mi to se strašně líbilo, protože jak mi tam mluví ke mně ohledně toho tento týden. A budeme do Galatským 3.21. Staví se tedy zákon proti Božím zaslíbením? Rozhodně ne. Nebo kdy by byl dán zákon, který by byl mocen obživit, byla by spravedlnost skutku ze zákonu. Zákon nemůže spásat nikoho. Tam nebyl ten síl, aby ten zákon spásil nikoho. Skrze našeho dobrota a dobrý skutky, sebe spravedlnost. Ne, to nebyl ten síl na to. Ten zákon byl nám dano, aby my jsme potom dodržovali po spasení nějaké spravedlnost. Aspoň my víme mezi ty mantele, co smíme a co nesmíme. My to víme. To dělal Pavel. Pavel nevěděl Ježíšník, dokud on věděl je napsanou zákon. To je Žík. A my máme ještě Duch Svatý v nás, který nám ukáže, říká, pozor, toto nedělejte. To je špatné. Duch Svatý bude vám vždycky varovat a potom se nesítíte, ale tělo to chce, máte touhu a padáte. Ale ne, pozor. Myšlenka, nejdřív. Ne, podám tuto myšlenku po Kristu Ježíše. Tělo žve, já to chci. Myšlenka říká, to skloním tam. A Bůh říká, nedělej. Duchovní boj. Vždycky bude ten duchovní boj. To je zákon. Teď bavíme o žík. Žík je něco, který děláme proti Božího vůle, Božího zákonu, Božího písma. Sice jednoznačně my kráčíme pole těla, ale pole ducha.
svůj já, chceme splnit svůj požadavky z těla. A Bůh říká, ne, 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 tělo není tvůj, to je můj. Ty jsi krám Ducha Svatého. Ty jsi byl vykoupen skrze mého syna, skrze jeho vylitá krev na kříž, to znamená, nemůžeš platit sám ze sebe. Ty platíš mě. To je krám Ducha Svatého. Víš co, pokud máte nějaké zápasy, běžte do 1. Korinským, 6. kapitola od verš 12 až verš 20. A přečti toto nahlas. A přečti to znovu a znovu, až toho máte tady, srdcem. Potom budete pochopit Boží záměr. Pokud my kráčíme v těle a jsme v žíku, my jsme, co byl to správné slovo, my jsme šel proti Boží proti největší Božího zákonu. Zákon lásku. Zákon lásku je milovat svého Boha. Ty nemůžeš žít, ty kráčíš tělem a děláš nějaký žík a ty můžeš říct, já miluji Boha. Možná, že jo, možná ty můžeš to říct, ale tvůj srdce neříká. Tvůj úst, tvůj možná myšlenky, ale tvůj srdce to neříká. To znamená, my ten zákon lásky k Bohu je strašně důležité a my nechceme porušit tento zákon lásky, lásku k Bohu. Je to tak? Díky Pánu Ježíši Krista, on šel na ten kříž a vykoupil nám, zaplatil nám. Říkali to dokonáno. Každou žík, každou nemoc, každou bolest, každou nepravosti zaplatil. To je dobrá zpráva. To je ta evangelium Ježíše Krista. To je ta dobrá zpráva, to udělal. A jeho oběd byl dostačující. Jednou a navždy. Aby my můžeme být ospravedlněné skrze toho, protože my jsme složili naši důvěru a důvěru v něm. Víra, když my jsme spasen. Jsme spasen z milosti skrze víru. My jsme věřili, co on udělal pro nás. Naše víru byl v jeho milosti, jeho lásku k nám. V podstatě to je jednoznačné. Pokání. Víte, jste žišník? Možná říká, no, Randy, já neznám Pána a já ani nevím, jsem žišník. Pokud neznáte Pána Ježíše Krista a žijete podle své styl, své způsob, své žišního života, ano, jste žišník. A odplatu žík je smrt, věčného smrtu. To není s Pánem Ježíšem, to není v nebe. Je to naopak, je to peklo. To řeknu na rovinu. Mám lhát? To jde o váš věčnostní. Pokud jste znáte Pána Ježíša, slyšíte mi a říká, no, jako Randy, jsem spasen, ale zápasím s nějakým věcem. No, pořádku. Každý bude znát zápasy s ničím. Ale byly nám slibovány vítězství. Protože ta vítězství byl vyhráno proti ďáblu, proti tělo a proti svět skrze Pána Ježíša Krista. Tělo zad. Tam je žík, tam je Boha. Tělo zad. Tak točím a je zpátky k Bohu. Pokud padáte 7krát, Pán ti dává vždycky ruku a ty zvedáš, říká, pod kem je. To znamená, zákon zjevilo, jsme žišníky. A my máme jim žít tyto lidi, kteří nezná Pán Ježíška, jste žišník. Jak to může dovolit? No, jste si někdo ukradl? Jste si říkal předtím, jste lahal? A no, tak jste porušil Boží zákon. Jste žišník.
A každého hříšník potřebuje spasitele. Protože ta oplata hříchu je smrt. To je ten pravý evangelium Ježíša Krista. Není takový kompromisní, takový židiný evangelium. Ne, to je ta pravý evangelium Ježíša Krista. Může jim říct. Prvná věc, co říkal Ježíš, první slovo, co říkal Jan Křtitel. Představte si, oba říkali to stejné slovo, začal své kázání, stejné slova, čiňte pokání. Boží království je blízko. To říkali oba. Kontrolujte, myslím, že to má to 4. kapitola. Poslední věc je milost. Milost funguje, když my jsme uvědomili, my potřebujeme spasitele. Když my jsme pokořili se před Bohem, říká, Bože, jsem hříšník. Pane Bože, pomoc mě. Potom ten milost se stoupí v našem životě s radostí. Já věřím tomu pánu, takový radostný věc. A říká, neslouží tě to, nesloužíš, co já budu tebe dát, ale já ti dám. To je milost. To je milost. To je tak ten úžasný milost, který pán říká, potom přijďte ke mně, pokořit se, vyznávat ze své úst, jste hříšník, jste činí pokány, lituju se na tyto věcek, a pozměje mě do tvého srdce jako pána spasitele. Pane Ježíš, hod do mého srdce teďka. Vyčistím jeho skrze tvého zácného krev, aby já můžu být spasen. To je evangelium Ježíša Krista. To je jednoznačné, to není těžké. Ty nemůžeš jít do kostela pětkrát denně na koleno, 10 000 svítků během roku rozsvítit. Ne, to je jednoznačné, jednoduché. Milost je bylo dáno ten, který se má pokorný srdce. A pokud chce oddělit se o ten zákonu žíku a smrt a se stoupit do zákonu života, duch a života v Ježíše Krista, člověk může stát jaké božími dětmi. Teďka milost začíná fungovat. Jste spasen skrze ten milost. Ale vy jste použili vaše víru, říká, já věřím, Pán Ježíš mi očistil, odpustil mě a dává mi nový život. Pane Ježíši, děkuji tě. Zákon ukázat každého člověk si špinavý. A to očivuje spasitele. Každýho z nás my jsme zašili. Každý. A co teď? Budeme žít s tím žíkem a jako určitě má nějaké následky žík. Dokud chceme z toho zbavit a říkat, Pane Ježíše, už dost je dost. A možná to je ten slovo pro vás dneska. Už dost. Už říkat Pán dost. No, pardon, říká ďábel už dost. Ďábel dost. Nedám ti prostor ve mém životě. Jsem byl vykoupen skrze krev beránek. Pán Ježíš Kristus za mě vykoupil všechno tyto věci a já ti tebe nesloužím, já sloužím můj pán teď. A ty dodržuješ Boží zákonu. A ten největší Boží zákonu je, poslouchej toto dobře, je milovat ho. Milovat svůj nejbližší a sám sobě. Pokud dodržuješ tyto věci, to je ten zákon, láska, duka, život, který chci dávat skutečný, nádherný život s Pánem Ježíšem teď a na věky věky. Amen. Budu vám hodně žehnej a nashledanou.